Vrchol sezóny je tady. Oproti tomu včerejšímu duelu trošičku opatrnější začátek. Teď je tu ovšem rána Matěje Pěničky, která končí. Ale chyba, tady je Kostrum, který má prostor, ještě mu tam zbývá spoluhráč. Kostrumkova střela, Bauery vyrazil, ale je tu dorážka. Z úvodní části, necelých tedy. A zatím je to spíše, řekněme, taktická bitva, která ale padají góly, jako třeba teď Daniel Šebek po... ...o dva góly. Martin Beneš proti němu čelí neúspěšně Milan Tomaší. Florbalek, pražské Sparty, přičemž jeden pustil za svá záda, teď je to ale rána Daniela Šebka, který zleva... Krbec, Košír. Tady je rána od Radima Ksenka, která končí přesně pod hor... Ale situaci uklidnil Bučochář, tady je obrovská šance, Daniel Šebek, 5-2 pro Vladou Bol... Radim Křenek, Souzal, Marek Souzal, a konec, balon končí za zády Lukáše Bauera,